minulém díle jsme se od pana inženýra Ladislava Žáka dozvěděli, že smržovské panství skýtalo již v 16. století skvělé podmínky pro rozvoj sklářství. To hlavně kvůli velké rozloze lesů a velkému množství dřeva. Příběh začíná, když je na smržovské panství hrabat de Fourou povolán sklářský mistr Cenkler. Sklářskou huť vystavil na smržovském panství kolem roku 1699 v pozdějším Antonínově. Během válek o rakouské dědictví dochází kvůli zadluženosti k rozepři s panstvem a to povolává falknovského huťmistra Johana Josefa Kytla. Roku 1756 vystavil sklářskou huť na Nové Louce poblíž Bedřichova. Z Českolipska jej do Jizerských hor přivábil relativní dostatek palivového dřeva pro otop sklářských pecí. Antonínovskou sklárnu však nevedl osobně, ale svěřil jí do rukou svého synovce Johana Leopolda Riedla, který pro něj pracoval již 7 let jako hutní písař. Na svůj účet si Riedl, vyučený malíř a pozlacovač skla, huť od vrchnosti o rok později pronajal. Proslul vynálezem skleněné okenní tabulky, zbohatl a rozhodl se pozvat do těchto míst i svou rodinu. Když tam pozval ty si jako příbuzný, rodiče a bratra a to, a ten bratr, ten Antonín, to je významná, on se jmenoval František Antonín, významná osobnost, která potom dělala vedoucího skáře, nebo hutmistra, aby se řeklo, na Nový Louce. A na ty Nový Louce, to je zajímavý, pořád se prolíná Kytlové. Josef Johann Kytl, který byl strýcem Johana Leopolda Riedla. Byl u něj písařem. No a ten tam tu sklárnu založil na libereckém panství. A ona poměrně hodně prosperovala právě proto, že byla uprostřed lesu. Neměla daleko k základní surovině. A nehledě na to, zároveň tam byl taky potok, ten blatenský. A každá huť musí mít potok. Musí mít potok proto, protože potřebuje stoupu, to je taková jako část potoka, prohlubeň, kde je otáčen tou vodou mlejnek a do toho se dává křemen. Vzniká křemenný písek, protože tenkrát ještě křemenný písek, tak jak ho známe z Hohenboku nebo tady z Broumus, neexistoval. Čili písek si vyráběli tím, že křemen drtili v té stoupě. Tak takhle to jako jenom proč jako musí být vždycky huť u potoka. Na ty Nový Louce ten Johann Leopold Riedl díky velikému zázemí nejen lesního bohatství, ale libereckého panství, to znamená i odbytiště těch sklářských výrobků v Liberci, ve Friedlandě a v tom okolí Liberecka bylo zase veliký trh. Čili ty huti na Nový Louce se dařilo. Ale mezi tím je potřeba říct, že se dařilo i tomu Johanu Leopoldovi Riedlovi v ty kamenické huti. A ten, jak říkám, 18 let dodával ty tabulky do toho, na tom zbohat. A mohl si dovolit, že právě tu Novou Louku od toho Kytla pronajmul pro toho svého bratra Antonína. Františka Antonína, že jo. Tam už se dostáváme k tomu dělení těch větví Riedlu? No to se nahoře, na tu Polubenskou a Rýnovickou. Nahoře se dostaneme k tomu větví Riedlu. Ale musíme pokračovat dál v tom Antonínovi, jak to pokračoval. Smržovský panství vidělo, že se to mu Johanovi dreží dobře a tak mu prodávalo dříví dráž a dráž a dál a dál. Protože co mělo blíž, to bylo les, teda dražší, a to prodávali jiným, a ne tomuhle. Což jako ten Johann Leopold nesnášel a byli s kolem toho spory.
A oni, protože měli zajištěný odbyt dřeva, to smržovský panství, tak ho vyhodili. Zrušili mu, jo, vlastně teda pacht v Kamenici a milej Johann Leopold Riedl se na holička, neměl kde bydlet a to. No veliký štěstí bylo, že měl právě toho bratra nahoře na Nový Louce a tam on se s rodinou odstěhoval. Ale tam si ho všimli, protože to patřilo libereckému panství a věděli o něm, že je znamenitý skář, tak mu nabídli, a si postavil novou huť. Našli mu krásné místo, zase na tak mezi dvouma tokama malý a velký Kamenice, a tam to místo vybral přímo Kristián Kamkás. Ten s ním souhlasil přirozeně s tím výběrem Johann a postavil tam huť. A na tu huť nazval na počest toho Kristiána Kristiánov. Kristián Tál se to jmenuje, že jo, německy. No a tak ta huť kristiánovská má veliký význam vůbec v rozvoji celého rodu, těch Riedlů. Tam vznikají tři větve. Jedna větev Rýnovická, druhá Rýn Josefodolská a třetí větev, aby se řeklo, oni se potom odstěhovali z ty Nový Louky, se odstěhovali zase zpátky do Antonínova, protože zase to panství zjistilo, že to byli nejlepší nájemci. Na ty Nový Louce je potřeba se zmínit ještě o jednu věc, velmi důležitou. Ten Riedl toužil potom, aby k ty huti měl taky rafinérii. Tak svý dva syny, Františka a Josefa, o kterých bude velká řeč, poslal do Mistrovic, jednoho vyučit se rytcem skla a druhýho malířem a pozrašovačem skla. A aby si tam založili ty, a že on jim bude dávat sklo a to, a bude to takový konglomerát. Jenže bohužel napoleonské války tuhle jejich dobrou myšlenku zvrátili. A oni z těch Mistrovicí neuspěli, protože obchodovat těma válkama napoleonské. Tak on ty hochy vzal zpátky na Novou Louku a řekl: víte co, hoši, já jsem mezi tím pronajímal Antonínovskou huť. Oni se divili, protože ho tam tak vyhodili. A on říkal, ne, k naší oboustranné spokojenosti smlouva je v pořádku. Já se budu stěhovat z Nové Louky do Antonínu. Tu Novou Louku nechal řídit svýmu vnukovi, mladýmu, ale ten jako nějak nevinník jako skláš a zanik zároveň i s tou hutěj na Nový Louce. A oni se přestěhovali do toho Antonínova, ty dva kluci, a teďka co s ním, tak ten František byl vynikající rytec, skutečně. Ty věci existují u nás v muzeu v Jablonci, jsou ty jeho práce některé. A ten Josef, ten byl malíř, ale pro toho malíře tam, protože mu vrchnost odmítla zřídit si vedle rafinérie, tomu odmítli smržovská pan. Tak říkám, musel se s tím smířit, tak toho France vzal do hutě, jako hutěře, a toho Josefa do Hejnic, kde mu koupil obchod koloniálním zbožím. A tak ty oba dva syny nějak jako umístil.